Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedzer.cz. Dneska jsem tady u dalšího videa ze hry For Story, dámy a pánové. A před chvilkou jsem natáčel reakční video na Adamovo video, takže pokud vás to samozřejmě zajímá, tak budete mít odkaz v popisku tady toho videa. A my jdeme na to, budeme pokračovat v cestě za říkávače. Minule jsme skončili, že máme hledat jed a protijed, což nevím, kde budeme samozřejmě hledat. Jdi do bungrového kopce a zasaď tam těch šest... Jo, bungrový kopec to bylo někde tady nahoře, jo, už to vidím. Tak jo, jdeme na to. Každopádně chtěl bych poděkovat panu Sirgorovi za to, že mi poslal tady ty karibu. Děkuju moc, bude se mi to hodit, je jich fakt hodně. Let's go, to mám snad dokonce na natáčení, takže děkuju. Děkuju moc, každopádně můžete čekat víc videí z For Story, dámy a pánové. Koukal jsem, že vás to neskutečně zajímá a že jako ty sklidnutí jsou úplně jako fakt oproti třeba Dead by Daylight nebo takovýmhle hrám, tak jsou úplně neskuteční. A já si teď budu co nejvíc věnovat For Story. Chtěl bych taky poděkovat za super díky, který jste mi poslali. Děkuju neskutečně moc tomu danému Cápkovi za to video. Určitě můžeš sledovat dál videa, máš jich tam celkem dost. Každopádně já přemýšlím bungrový kopec a máme tady něco zasadit, nebo co, já si ty přesně nejsem jistý. Každopádně udělám si autoloot. Kde máme autoloot tady? A fakt jako koukám, kolik z vás ta hra celkově jako baví, jo? Což je úplně super a ta hra prostě úplně jede teď bomby, neskutečný. Přijde mi, že to začalo teď hrát víc a víc lidí a že na tady ten Privát for Enchanta chodí víc a víc Čechů, což je fajn. Což je hodně fajn. Jinak, kam se bude jakoby ubírat moje cesta ve For Story, tak určitě dofarmíme ho, zaříkávače, splníme všechny úkoly a tak dále. A následně bych pak chtěl rozjet další jakoby, a to bude přímo na Derionu, rozjedu zpátky Derion a budu se snažit na Derionu rozjet lukostřelce. Protože tady na tom serveru existuje jedna úžasná věc a to je to, že si nemusíte farmit nebo kupovat čepy, ale že si můžete koupit jeden tamten prostě, já nevím kolik to jsou, jestli 30, 40 Gček a můžete potom farmit, což je fajn jako, což je paráda. Tak, já teď přemýšlím, je to tohle, jo, je to tohle, tady ty hillsky, to bude někde tady. Tak, necháme farmit našeho démona, no, když já je zabiju asi rychlejš než ten náš démon. Jinak, co plánuju ještě? Koupit si samozřejmě tady ty botičky, vy už jste mi tady nagiftovali věci plus 20, plus 18, plus 22 dokonce tady mám. A jinak jsem dostal další výtažky z těch slz. Tady ty slzy jsou úplně mega powered, já ještě se musím podívat. Tady bych měl mít taky nějaký výtažky, pokud si dobře pamatuju. Ne, já už jsem je prodal vlastně, A jako já je prodám a budu mít další Gčka navíc, což je fajn. Tak, sadu dobře, ale určitě jo, jinak celkově ty ceny a to mi přijde o hodně lepší než na Ofíku, jako jo, protože tyhle Ofíku úplně přihání s těma cenama, abych pravdu řekl, hele, tady je další ten. Jinak kdybyste měli třeba nějaký nápad, tak mi schválně napište do komentářů pod video, jestli byste si přáli, abych si třeba udělal full toxic set, nebo full lava set, nebo vodní set, nebo bleskovej set, napište mi to schválně, protože já uvažuji nad tím, že bych trošku jel i na tu kreativitu, i co se týče jako vzhledu na té postavě. Možná jsem uvažoval i nad tím, že si možná změním i rasu. Že si změním na člověka možná, nebo na felina. Protože já když jsem to rozjížděl poprvé to For Story, tak jsem hrál právě zaříkávače felina. A docela by to bylo fajn, kdybych to rozjel jakoby takhle znova, no. Ale uvidíme, já to samozřejmě nechám na vás. Klidně pište do komentářů, odpovídám na komentáře, teda když YouTube mi ty komentáře ukáže, protože někdy se stane, že ten komentář je tam třeba týden a YouTube mi ho prostě ukáže v YouTube studiu až teď, jo, což úplně mě jako vytáčí a prostě já kolikrát ani bych chtěl jakoby odepsat, ale vy čekáte třeba na odpověď, ale ta odpověď nepřijde, že jo? K hlavnímu zámku v Keteru a Prima, tam už jsme byli, ne? To bylo někde tady, pokud si dobře pamatuju.
Jinak kdybyste měli i rady ohledně toho, jakým stylem bych měl třeba hrát i to zaříkávače, já si klidně od vás nechám poradit, dámy a pánové. Vůbec mi to nevadí, jaký kouzla mám třeba častěji používat, co by se vám třeba líbilo i v těch videí, abych dělal a tak dále. Klidně pište, vůbec se toho nebojte. Centrální polní základna. Centrální polní základna, říkáš, jo? Počkej. Jo, to je tady. To my furt běháme sem a tam, doufám, že mi ten teleport někdo zaplatí, tyjo. Kaibelem. Jo, rozhovor s Kaibelem. Počkej, to mi něco říká. Kaibel je... zelené mlhy. Zelená mlha, jo? Zelená mlha. Mítina démonů, ohniště, spáleniště. Čkej, Kaibel. Zelená mlha, tady je zelená mlha, už to vidím. Nebyl to ten drak, jestli si dobře pamatuju. Nevím. Každopádně, dámy a pánové, musím si tady docela dávat pozor, protože tady začali nějak moc chodit derionci v hesedu, co jsem tak koukal. Já jsem tady občas jakoby jen tak zkoumal, jak to tady je jako a Ardy ta hesed je docela jako zajímavý, no. Hele, tady je Kaibel, už ho vidím. Ale to byl i ten drak, pokud si dobře pamatuju. Myslím, že to byl jeden drak. To je paráda tady to, to má je paráda, že to nemusím vybírat. Oj! 29, jo? Kam běžíš? Fajti s nima. To je jako všechno, jo? Easy. Krystal. Kainův a Velikův smluvní krystal. To je kde? Jdi do údolí zelené mlhy a okořisti od Vimla, vůdce kamene. Tady by měl být nějaký boss, jo? Vůdce kamene Venolů. Tady by měl být někde boss údajně. A potom v zámořském údolí u kořisti od Kain... Jo. Počkej, jak kde je ten boss? Jsem v tom údolí mlhy, ne? Nebo to údolí mlhy je i tady? Ne, ten boss musí být někde tady vzadu. Jinak, dámy a pánové, docela dost lidí z Derionu mě sleduje. Což je docela jako hustý, že sledujete zrovna úkoly z Valorianu. A jak já říkám, hele chlapci, já prostě chci, já jsem dohrál celý Derion na tomhle kanále, chci dostat ještě ten Valorian celkově a potom uvidíme, kam půjdem. Každopádně, kde je ten boss? No, on se mi tady neukazoval vůbec. No, už ho tady máme. Paráda, máme ten jeden krystal. Tak, a teď potřebujeme ještě ten Kailův, a ten je kde? V údolí Balgheim, u kořisti. Balgheim, jo? Jo, tady, to je ono. Tady jdeme tam. Zajímavý názvy, bo to bylo, těchto těch oblastí. Jinak chtěl bych se zeptat, určitě mi to napíše Sirgor do komentářů pod video. Prosím tě, kolik stojí tady jakoby to sedlo na pořád na toho koně? Dá se tady vůbec koupit? Který ti dá permanentní rychlost na furt, jako myslím. Protože vím, že na ofíku to tenkrát bylo, ale už si nejsem jistý, no. Jsem tady? Jo. A treasure-ta. Truhličky jsou tady, let's go. Jo, ty stříbrňáky, tyjo, to úplně padá jako blázen. Tak, protilátku máme, další ancient coinu.
Kde je ta druhá truhla? Tady je. Kámo, my jsme 51. Já jsem trošku jako farmil přes ty, přes no, prostě přes čokoládky, no, dámy a pánové. O, tady je ten boss? Yes, je tady. No, paráda. Tak a můžeme jít. Jinak, dámy a pánové, přemýšlel jsem, že bych teď For Story vydával 2 videa nebo 3 videa týdně, uvidíme. Však mi to napište, jestli byste fakt chtěli. Já vím, že furt říkám, napište mi to, ale já se aspoň něco dozvím v těch komentářích. Mohl bych zkusit i tady nějaký ty eventy, jako je Spooky event a takhle, no. Vypadalo by to docela fajn. Mám to splněný, kam teď? Jo, já musím jít za tím kábelem, který je tady, že jo? Že jo. Ukáž. Mám jít tady. A potom dones spoustovníkovi kábelovi. Jo, ukazuje to, ale ono mi to normálně neukazilo na té minimapě. Plošňáček zabije. Jo, ale běhat furt se matám jako. No tak, ty jo, 3 stříbrňáky, jako bosandos pěkně nabustěnej, ty jo, víc takovýchhle penízků. Jako tady si fakt nafarmíte, i když plníte jenom ty úkoly, prostě, dámy a pánové. A je úplně jedno, jestli jedete TDčka nebo takovýhle věci, jako je to úplně neskutečný, kolik si tady toho všeho vyděláte, jo. Jo, tady mám těch coinů. Však mi napište, co si za ty coiny mám i koupit, jako já upřímně ani nevím, tyjo. Ale budu si je šetřit, jako to určitě. Likvidace kábelů v tesák. Jo, to je ten, ne? Conteon a jo, to budou ty bossové. Jdi do hřbitovního sklepa v údolí Balkheim. Jo, to teď jsme tam byli, že jo, u dolí Balkheim. To je ten vchod tam, že jo, no tak tam půjdem. Tak to splníme dneska, měli bychom dostat level za to. Což je docela fajnos. Musím si hlídat taky úkolák a to já chci pořád non-stop, když natáčím a běžím, aby mi prostě běžela čokoláda, kámo. Ta čokoláda je úplně super. A já potřebuju prostě co nejrychlejší nafarmit, abych byl napřed ohledně tady těch úkolů, protože ty časáky mi pak pomůžou do toho 80. levelu. Tak. Čím víc budu napřed, tím větší pak budu někdo toho, že jo. Zápěk se ptá, jestli nikdo není z Česka. Napíšu. Tak mu odepíšu, ať se necítí špatně. Tak a můžeme jít do toho vchodu. Let's go, jdeme na to. To by nás mělo teleportnout, yes. A teď by se měli být v tom, jo, dungeonu jako v Ardiru. Jo, tady mám taky úkol. Třice trojka. Dobrý. Tak tady dostávám docela do kůže jako. Co to bylo? Já dám, aby byl agresivní.
Že tady můžou být i v tom, že jo. Potřeboval bych poradit ohledně úkolu. Já teď zrovna točím video, kámo. Teď ti asi moc nepomůžu. Já teď přemýšlím, jestli jdu vůbec správně, už si tady ten dunk moc nepamatuju. Rytíř magie. Pancéřový štír, jo. HP mu zbyde. Tak, dobrý, tam to mi nezmizelo. Tak, já teď přemýšlím, kudy teď jakoby tam mám jít. Asi tudy. Jo, a tady je rovnou jakoby na tu druhou polovinu, že jo? Jo, Kron. Ne, to je... Ty vole, tady jako dobrý věci. Tam aby nemohl používat spely. No, tak to nevyšlo. Já si pamatuju, že tenhle ten... Ty krásu, tolik osiráků, jo. 3 osiráky, jo. Ty krásu, já nebych tady stál a farmil ho, ne, celou dobu. Ty krásu, tak to jo, no, to chceš. To jako škoda. 3 osiráky, let's go. Tak to prodáme potom, že jo, to je paráda. Přemýšlím, jestli mám jít sem. Doufám, že tady není žádnej ten. Já tady už jsem byl. Jo. Já jsem úplně zmatený, kámo. Oni mají všichni schopnosti, jak tak koukám. A látku a všechno, tady kámo si to spawnuje úplně mega rychle. Tady už jsem byl. Takže musím jít sem, že jo. Sklepní zombie, dobrý, hele, tady to je. Já možná přemýšlím, že bych si nechal toho ducha, nejsem si jistý. Ale no tak, tady to je nejhorší, kámo, v těch dungách, když tohle to někdo má, to zpomalení. A teď když vás ještě chytne ten, ne, Derionec, tyjo. Tady už jsme byli, ne, ale rytíř magie. To je jedno, jdi tam. On se to spawnuje tady strašně rychle, tady farmit osiráky jako... Jako dal bych si jeden díl, neříkám nic. Ty krásu, z toho padá věcí tady. Kámo, jako, no. Neříkám nic. V tašce už není místo. Já už nemám místo. Ty krásu. Ale já potřebuji to srdce vzít, jo. Tak jsem jdu správně. Zkusím použít tohle. Co? Aha, počkej, ale tady je to. Tady je za Derionce, to já nechci.
Nebo? To bude určitě východ ven. Jo, to je za Derionce, rychle zpátky. Tenhle ten dunk, nebo jak to mám říkat, tak je právě spojený s těma, no. A to je úplně na prd. A já teď prostě nevím, nevím kam mám jít, ty. Že by sem. Ono, můžu zobrazit si mapu, nemůžu právě, no. To zkusím takhle celý obejít. A strašně mě zajímalo, kde je ten boss. Si jdu dobře, hele, pancířový štír. Tak. Tady, hele. Ne, tady to zpomalení, kámo, to je úplně pain. Jo, hele, tady. Jo, tady jsme u toho Kaibela už, let's go. Zautoč na něj. Ne, on má tady to vlastně. Já jsem pojel, ne, ty hoště, že nemůžeš spadnout dolů. Tady se už bohužel není místo. Rychle, rychle, rychle. Ne, on se nespawne. Musím něco vyhodit. Co tohle nepotřebuju. Tak, dobrý, mám to. Tak, ještě potřebuji pancéřový štíry zabít a můžu jít domů. Zkusím jít tady do té druhé místnosti. Kamo, se nenarazím fakt na nějakého Derionce. Kamo, ale prosím, jako víc těch štírů tady prostě jako... Máš zabít 10 štírů, ale žádný štír tady není. No, tady je zase útočník a já nevím, co všechno, to já nepotřebuju. Tady se jako respawnujou dva štíři, jo? Ty kráso, tak to mě hrábne. To jako, jestli se tady respawnuje takhle málo těch mobek, tak je to docela naprd, jako dámy a pánové, protože já to budu muset sestříhat. Jo, let's go, štír jeden aspoň. Dobrý. Prosím, dejte mi víc těch štírů. Tady je sklepní zombí. Ale sklepní štír, pojď. Ale sklepní zombí. Pancéřový ten. Já tady melu furt úplnou blbost. Ale je to pancéřový. Kamo, já tady jako nechci strávit v tomhletom dungu jenom kvůli pár štírkům své mládí, protože jako já teď hodně riskuju, že tady můžu být Derionci, tohle je společný úkol a jako narazit na Derionce třeba lukostřelce, tak jsem mrtvý jako jo, protože lukostřelce to já nepřemůžu. Tak a je to.
Tak, můžu odevzdat úkol. Tohle to asi to, ty mám strašně moc elixíru. Tady to bych mohl prodat nebo vyházet, protože tady ten elixír mi je úplně k ničemu už. A já potřebuju hlavně jednu věc. Odevzdat ten úkol a jít pryč odsaď už. Jako ten dunk není špatný, ale třeba mě mrzí, že se tady fakt, když už mám teda ten úkol na ty štíry, tak proč se to teda sakra spamuje tak pomalu, jako jo. Nejdu správnou stranou, že ne? Ne, tady to je pro Derionce, musím na druhou stranu. No. Nevím, kolik bych jich dal za to Gček, ale ty půjdeš dolů. Jo, tady je. Bohužel v tašce už není místo. Jako, tady by se asi slušil na farmy city ty, no. Let's go. A taky nám to dalo docela dost. Tak a můžeme jít a můžeme ty věci už odevzdat. Teď by se měli dostat level, že jo? No mi mě neschoďte, kámo. Když tady je ten boss a už jsme se nějak schodili. Já ho asi zabiju. Penízky jsou penízky. Tak, na tomto kašlem a jdem. Ne. Že mi dáváte ty misy. Tak, otevřeme si další slzy, což je paráda. Tak, odevzdáme to. Let's go. Nech mě na pokoji. S Aresem. Tak, dobrý, dámy a pánové, super. To nevím, jestli jsi tak přitažlivá, ale já mám rád peníze. Tak. Yes, kámo, to bude peněz. Tohle nemůžu prodat. Tak. Otevřeme slzy, dámy a pánové, a já už se pro dnešek s váma rozloučím. Ještě to potom odevzdám tomu Aresovi rychle. Pojď, dej mi výtažek. Nic, nevadí. To se bude hodit na nějakýho toho bose. Pojď. Jo, dobře, elíky se taky hodí. Dobře, elíky se hodí, ještě jeden, ale teď chci ten výtažek. Ne, tak nic, tyhle ty líky nechci, ty prodám, ty jsou úplně zbyteční. Tak, dáme to tomu Aresovi, dámy a pánové, a já se pro dnešek s váma rozloučím. Tak, uvidíme, co nás bude čekat dále, asi tady promluvíme tady s tím. Jo, 40, jo, to jsou pečetě, aha. No. Podíváme se, co nás čeká dál. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál. Můžete čekat víc videí z World Story. Mějte se a zatím čus, pa.